bláho. Hala plná prázdných sklenic od chlastu, to se všechno vyklidí a tady bude dobré divadlo. Tady bude dobré divadlo. Jo, já do toho jdu. Tak na to zapomeň. No. Tady bude parkourová hala. Zdraví tě Lubo, improve yourself. Právě se nacházíme v prostoru. Dobrý, zdravím. Právě se nacházíme v prostoru, kde bychom rádi vybudovali centrum pro děti a mládež. A yes, je to tak? Je to tak, já to můžu potvrdit, protože můj syn tady ke klukům na Improve Yourself vlastně chodil na parkourové. Co je to tady udělal? Však jsem skočil jen. Dobré, to je tvoje cesta. Takže můj syn chodil prostě na parkourové tréninky. Vždycky to bylo o tom, že jsme ho museli vozit někam na základku, že ho do tělocvičny, kde byly dvě švédské bedny. Ale pokud vy tady chcete vybudovat pořádné parkourové hřiště, ať to stojí za to. Přesně tak, ať všechny děti z Frýdku Místku a okolí tady můžou chodit trénovat. A pokud vlastně, protože máš projekt na startovači, že jo, pokud já si tam něco koupím, třeba pro kluka 3 volné vstupy, tak to vlastně nestratím a vy to tady budete moci vybudovat. Je to tak? Hlavně není to teda mířeno jenom na parkouristy nebo celkově pro parkour, ale taky pro gymnastiku. Vyřádí se tady kdokoliv, kdo má rád sport, bude tady nějaká menší posilovna, takže si myslím, že je to fajn. Alberto určitě bude navštěvovat tu posilovnu. Je to tak? Ne, posilovnu, protože já jsem taky skvělý parkourista, to se o mě málo ví, ale mám ještě to jako hodně před sebou, hlavně ten i za sebou. Za sebou, je to tak? Jako já tu jen tu předvést tady. Jako, ale opatrně. Dobré, žiju. Jo, dobré. Nechte mi tady ležet tak hodinku, já se pak... No, ne, pojď, postav se. Ne, tak pojď. Ne, já se nemůžu hýbat. Hej, tak já ti pomůžu. Ne, nechaj, já se nemůžu hýbat. Hej, postav se. Dobré. Takže kde jsme skončili? Takže startovač. Můžete nám přispět třeba 1000 korun. To si myslím, že nikoho nevytrhne, že jo? Přesně. A předplatíte si aktivity tady. My se postaráme o to, ať ten prostor fakt stojí za to. Jo. Takže startovač. A Albert. A já. Jo. Startovač a já a my kluci s kšiltovkama. Vždycky vychytané. Můžu už jít domů? Jo, už jdem domů. Jo. Dobré. Tak čau. Podpořte prosím parkourovou halu a pohybové centrum pro rozvoj dětí i mládeže nejen ve Frýdku Místku. Mrkněte na odkaz startovače, vyberte si svou odměnu a přispějte jakoukoliv částku na tento projekt. Každá koruna pomůže halu postavit. Děkujeme. Improve yourself.